Jak nejlíp zabijete žraloka. Chytnete ho do sítě. Rozumím. Ano, pane ministře? Asi nechcete, abych se vám v autě pochcel, ne? Já vám neuteču, když nemám ani boty, ne? Čistý. V pořádku. Pachatel na útěku! Zařízený. Jedeme dnes na Slovensko, Ukrajina, Turecko, pak lodi na Seychely. Na Seychely. No chci pes. Popravdě, pane, které věci země, které by vás navrátili zpátky do Čech, počítáte na prstech jedné ruky. Kromě Seychel snad připadá v úvahu Latinská Amerika a JAR. To chcete snad měnit? Co bude se Sandrou? Toho se nebojte, postarám se, aby policajti dali pokoj. Jste to uklidněji, přijede za vámi. No. Jestli dřív nepřijedu, já za ní. Doktore, ta věc tady se musí vyřešit, jasný? Já před těma nechci utíkat. A jim nic nedlužím, oni dlužej mě. Samozřejmě, ale není na to situace. Vody si musí sednout. Co to je za buzíka? Doktor Martier za bolševiku studoval v Praze, pak nějaký čas tajné služby a teď je poslancem Seychelské liberální strany. Jdeme. Není čas. Připadám si jak idiot. Zadržený byl odveden na toaletu a dva z našich hlídali venku. Standardní postup. Tak jak je tedy možný, že vám utek? Proč jste mu sundavali ty pouta? Nekladl odpor a potom byl něčím světej. Berte to z nejlepší stránky. Zachránil jste státu 6 miliard. To je samo o sobě na metálu.
Tohle jsme posrali. Čert vem 6 miliard. Co neskousnu je Čepro. Všude píšou kontroverzní podnikatel Kravěc. Co je na mě asi tak kontroverzního? Do akce Žralok je zapojen tým 12 operativců, kteří prověřují dvě možné varianty. Za prvé, Kravěc se skrývá na našem území. Za druhé, Kravěc je dávno zahraničí. A k tomu potřebujete 12 lidí. No prdele, to se umím spočítat sám! Byl to úplně legální obchod. Se jako když si ještě koupit housku do krám. Jenomže já těch housek kupuju 10 000 tun a to je to, co je sere. Je mi jedno, jakým způsobem nebo kde ho vyštouráte, ale udělejte to co nejdřív! Živýho nebo mrtvýho, tam je úplně jedno! Kde jedete? Sergio! Podívej se! Kraduluji, jsem na vás opravdu hrdý. Ty, gratuluji. Jenom více takových lidí, jako jste vy. Sloužil vlasti. S tím fízlem jsem to zařídil. Ale uvědomujete si, co se stane, až Kláčko vyleze z díry. Já bych řekl, že ho přeceňujete. Ten je rád, že utek před kriminálem. Sotva se zbavili Kláčka, začal si Sivák brousit zuby na Milotovo místo. Lepší příležitost už být nemohla. Kompro ztratilo na ceně a Milota byl Schwartz. Když chtěl udělat obchod, musel si na něj půjčit. Dík. Do týdne to máš zpátky. Průměrně zdatného zločince chytnou do týdne, protože pořádný útěk stojí neskutečný prachy. Komplikace, to je něco jako vysokohorská přidáška. Cena běžného pasu je 100 korun, falešného 50 tisíc. Koti moje. No musíš to uskát, no. Všechno je to proti mě zinscenovaný, víš? No, ale karty jsou na mojí straně, jasný? Za tohle zaplatí, to je... Sandro. Sandro, slyšíš mě? Sandro. Kláčkův odjezd byl tak narychlo, že mu Sandra nestihla říct, že je zase v tom. A to byl jeden z důvodů, proč nemohla jen tak zbalit kufry. Dostat se do Turecka trvalo necelý týden. Že tam na nás čekalo Kláčkovo Porsche, nebyla náhoda. V tom autě koupím celý tenhle přístav, tak se poserou. Zavařit eura do podvozku byl sice můj nápad, ale nic moc originálního to nebylo. V 90. letech jsme takhle z Albánie pašovali heroin. Jak
Jedním z prvních kroků nově zvolené vlády bude jednání o odprodeji chemických závodů. Jejich tržní hodnota přes 2 miliardy korun a... Včerejší noci byl ve svém cíle zavražděn podsobec podnikatel a lidská zpráce Sapňovka. Policie mezi podnikám podat konkrétní informace. Podle všeho se ale jedná o nájemnou vraždu. Dobré, dobře. Střela vyšla z terasy tamhle toho domu. Žádný bezpečnostní kamery, žádný svědci, prostě nic. Všechno bylo perfektně připravený a zmapovaný. No zbraň? Taky nic, musel to být profík. Bude těžký se čehokoliv chytnout. No to... Existuje tisíc důvodů, proč bych chtěl Milotu někdo sejmout. Věděl bych minimálně o jednom. V téhle slovce je důkaz, že Milota měl skáčkem pak načepl. Podle všeho podrazil. Tak jsem mu pomstil. To je všechno, co jste našli? Mhm. Tak to je divný. Milota byl posedlej sbíráním různých kompromateriálů. Založil si na tom živnost a my tady najdeme jenom tohle. Seru si do vlastního hnízda, ale v tomhle káčko nejede. Deutsch. Ty vole, co se tam děje? Klein prohlásil, že se policii podařilo objevit jistou spojitost mezi vraždou Miloty a útěkem Radima Kravěce. Nad vraždou Vratislava Miloty sice visí řada... Can I use your phone? ...ale s přihlédnutím ke skutečnosti, že byl Milota dlouhodobým hybatelem. Prosím? Tady Radim Kravěc, slyšeli. Doporučuji vám, abyste si užil lednových mrazů, protože za chvilku vám bude pěkný horko. Co si to ty dobytku kurva dovoluješ, ty? Jsi vysídlený, no. Rozumíš? Je po tobě, ty parchante! Haló? Jsi to... Tak co už jste se uklidnil? Je to od vás nehorázná. Nehorázná drzost. Vy máte máslo na hlavě a snažíte se mě vydírat. Helejte se, podívejte se na to z jiné strany, jo? Pořád na vás ještě vím věci, které vás během hodiny můžou poslat ke dnu. Takže vy teď urovnáte tu věc s Čeprem a budeme oba spokojeni. Jste se snad úplně zbláznil? Na to dva týdny došla mi trpělivost. A kdybyste potom nemohl najít práci, tak tady budu potřebovat zahradníka. Káčko tu přestřelku potřeboval jak prase drvání. Chybělo mu vzrušení. Tahle luxusní dovolená pro něj byla spíš za trest. Jeho typický den vypadal asi takhle. Ráno začalo několika vyprošiváky, aby vůbec vyšel z domu. Pak drinky na pláži, vydatný oběd, zase panáky a večer už byl vožalej jak polena. Dokázali ho vytočit naprostý hovadiny. Kurva! Mě! Posadu se z toho! Díky. Excuse me. Dal by se tady koupit jiný hajzl papír. This hajzl papír not good. Jsi lepší, want better, understand? Thank you.
Nekřičte! Nekřičte, potřebuju s váma mluvit, jinak se k vám nedostanu. Chci vám pomoct. Víte vy vůbec, do čeho všeho je váš manžel zapletený? Finanční machinace. Ne, vraždy! Asi se o tom doma nebavíte, ale některý z těch lidí jste znala osobně. Podplukovník Hakl, ten přiblblej herec a možná i Javorský. Mám pokračovat? Vy vůbec netušíte, v jakém polosvětě se pohybujete. Nesmíte věřit nikomu a ničemu. Stačí pár blbejch kroků a zůstanete tam a nikdy se nevrátíte zpátky. Když si navzájem pomůžeme, já dokážu zařídit, že pro některé lidi nebudete existovat. Přemýšlejte o tom. No a pak se jednoho dalšího nudného dne stalo, že Káčkovi střízli věl. Dardane, vstávej, kurva. Jdeme něco dělat. Ať. To je fakt za trest, tato země. To jsi měl vybrat tu skurvenou Argentínu. Všecko bylo takhle blízko. Vy se na nás a tady válíme na pláži, jak je bůzny. Tady zastávám. Vypadalo to, že potřebuje doplnit chladinku. Jenomže on dělal seriózní průzkum trhu. Pojď. Pojď. Co vidíš? Toaletní papír. Hovno výběr. Jak hovno výběr? Normální papír. A ty se teď sebereš a přivezeš sem Sandru. Chci mít po dohledě. A taky chci, aby porodila tady. Sandře v té době dali policajti pokoj. Vrátili jí pas. Mohla kamkoliv. Akorát, že nechtěla. A tak bylo na mě, abych ji přitáhnul na Seychely. Čas? Nikam nejedu, rozmyslela jsem si to. Ale no tak. Myslíš, že všechno tak jednoduchý? Přemýšlej trochu. Jak to bylo s Javorským? Chci slyšet pravdu. Nesmíš věřit čemu, co ti říkají Poldové. Slíbili ti program na ochranu svědku, jo? Javorský byl krysa. Policejní práskáč. Myslím si, že si tím zachrání krk před lochem. Nechal ho radím odstranit? Já nevím, kdo ho nechal odstranit. Ale jedno vím jistě. Javorskému slíbili program. Ten stejnej, co tobě. Bylo mi jasný, že v tom má prsty můj starý známý Lánsky. A také mi bylo jasný, že se dřív nebo později připomene osobně. Stojí ti to za to. Každý jiný by se na to vybodnul a ty jdeš hlavou proti zdi. Proč?
Vyrostl jsem na Foglarovi. Jste si jistý, že to chcete udělat? Jo, chci. Víte, co z toho bude? Že nás to všichni nejspíš semele. No tak to tady rovnou zavřeme, ne? Dobrý den, pánové. Pro ty, co mě neznají, jsem Lánský. Ten pitomec, co odmítl úplatek ve výši 3 milionů korun. Stalo se to přesně v době, kdy Radim Kravěc alias Káčko začal svou hvězdnou kariéru gangstra číslo 1. S podplukovníkem Haklem jsme na něj měli kde co. Chtěli jsme ho dostat tam, kam patří. Měli jsme informátory, ale pořád nám unikal, až zmizel úplně. Otázka zní, je tohle vůbec možné? Odpověď ano. Šli jsme totiž po tom nesprávném člověku. No, moment, počkejte. Chcete snad říct, že Kravic není ten gauner? Ne, chci tím říct, že kdybychom od začátku šli po těch pravých lidech, po těch, kteří mu to všechno umožnili, tak nejsme dneska tam, kde jsme. A můžete to konkretizovat? Samozřejmě, pane kolego. Radim Kravěc alias Káčko, dál. Zavražděný boss Vratislav Milota, dál, a jeho nástupce Josef Sivák. Co mají tito tři společného? Co takhle strategický podíl v Čepru? Kdo má Čepro, ovládá trh s pohonnými hmotami. Samozřejmě, že tak velkolepý plán se neobejde bez zajištění ze stran státního aparátu, a v tuto chvíli nám přichází na scénu tento člověk. To přece nemyslíte vážně. Já vám jsem schopen zajistit důkazy, které vám ukážou následující konspiraci. Kravěc zasponzoroval volební kampaň Kleinovi výměnou za podíl v Čepru. Všechno to řídil Milota. V momentě, kdy Kravěc zmizel, Milota se stal nepohodlným a byl zlikvidován tímto mužem. Na příkaz tohoto pána. Jestli chceme něco udělat s organizovaným zločinem v téhle zemi a vyřešit záhadu století vraždu Vratislava Miloty, musíme se vyšplhat až na špičku ledovce. Informace je stará hodinu. Nepřipadá mi to rozumný. Akorát na sebe upoutáme pozornost. V tom případě bys měl vědět, že ten samý člověk chystá otevřít vraždu starého Kravěce. Má za to, že Káčko pak promluví. To by pro tebe nebylo dobrý. Zatím je to všechno v baráku. A v baráku to taky zůstane. Prosím, jen jednu otázku. Kde hodláte naplnit vaše sliby o potírání korupce? Ahoj. Ty máš dva blbý zvyky. Chodit pozdě a nezamykat dveře. A ten druhý se teda teď hodil. Promiň, lásko, krizový stav, já ti to pak vysvětlím. Jsem zmrzlá, to jsi nemohl aspoň zavolat. Já vím. Sakra, mobil. Hned jsem zpátky. Že nás to smete všechny, tak si mi nevěřil. Mohl jsem ti to tenkrát zakázat, ale neudělal jsem to.
něco si nakousnul, tak to koukej dodělat. Jinak to bylo všechno úplně zbytečný. Potřebuju lidi, jako seš ty. Neskorumpovaný. Jaký to má všechno smysl? Nebudu ti vykládat morality o tom, že to děláme pro naše děti. Myslím, že konkrétně ty už si toho ztratil docela dost. Nemáš chuť se pomstit? Rodinka byla kompletní. Kačko se mohl v klidu vrhnout do práce. Začal jsem mít obavy, že se zbláznil. Rozhodl se živit poctivým obchodem. Tuny hajzl papíru šly doslova na dračku. Mělo to ale háček. Seychelský rupie. Tomu, abyste ty prachy vyměnili, jste potřebovali devizový účet. A to na Seychelách nebylo jen tak. Seychely vždycky byly jakýmsi Cade Pirát. Když do Francie v polovině 18. století vybudovala kolonii a přivezla otroky, hned se les Anglie chytli za nos a během gér Napoleonien si Seychely zabrali. Alors. Doktor Polenecký mi lekce naznačil, o co vám jde. Mluvíte, pane doktore, já nejsem v podstatě nic jiného než obyčejná oběť státního systému. Terč politického spiknutí. Ovšem v mém případě místo patriotismu nastupuje víra ve svobodný obchod. Nic jiného v tom není. Dobře. Jaká je nabídka? No, jde mi zase jenom o obchod. No tak určitě víte, že tady začít podnikat jako cizinec je dost těžký. Tak když mi zařídíte státní občanství, tak nejenom, že zajistíte to, že mě nepošlou zpátky do Čech, ale ještě zachráníte moje peníze. Dobře, co konkrétně? Já jsem miliardář, takže otázka nezní co, ale kolik. Podívejte se, preference seychelské vládní strany jsou na historickém minimu. Ne? No, takže moje nabídka je asi takováhle. Já vám pomůžu vyhrát volby a vy mi na oplátku prokážete malou službičku. Hned, jak budu mít státní občanství, chci nastoupit do seychelských diplomatických služeb. 2 miliony euro by kampaň určitě pozvedly? Jenom 2 miliony? To jste měl říct dřív, nechal jsem to v autě. Tyto věci vám budu naprosto k dispozici. Děkuji. Jinak doufám, že se na Seychelách cítíte jako doma. Až na ten hajzl papír. Byla to typická káčkovina. Stochy rupí putovaly jako úplatky pro státní správu. Tím musíte začít jako první, aby do vás nikdo nešťoural. A když jsou podmazané úplně všichni, můžete se posunout na další metu. Politika já mám uprvile. Červený, modrý, bílý, je to všecko jedna pakáž. A nejhorší je, že když jim podáš ruku, jak si tě všimnou ty zasraný novináři, začnou se v tobě šťourat jak vovnu z brontosaura. Káčko věděl, o čem mluví. Pro místní banánovy písálky začal být super tématem Holport uprchlýho miliardáře s upadajícím politikem.
To jsem říkal. A proč to byl všechno ochotný podstoupit? Důvod se jmenoval Seychelské občanství. První bod pro dosažení diplomatického pasu. Prosím, Klein. Jak dlouho budu čekat, co? Na Čepro jednou provždy zapomeňte. S tím zahradníkem jsem to myslel vážně. A já to zase myslím vážně s Čeprem. Nic nebude. Zapomeňte na to. A už mi laskavě nevolejte. Sbohem! Co je, Gotě? Nic, nemám na to chuť. Seru. Je to úplně jiná ženská. Vůbec se mu nechce spát. Nemá na hlavu chlapa. Čače, ty se zbláznil? Je v 8 měsíci? No, to bude ono. Dohlídni na to sám. Ať to sedí do puntíku. Káčka sem nedostaneme, to už víme. Ale můžeme dostat naše lidi k němu. Prostě jeho sílu obrátíme proti němu. Dane, já jsem tak šťastný, ty vole. Na Kevina Kravěce. Na Kevina? Stačilo to? Jo, stačilo. Ty vole, to je Češka. Já poznám podle prdele, vole, takovýhle prdele moje jenom Češky. Je moc mladá. Dane, něco ti povím. Dneska si zamrdám. Počkej, to bylo úplně jinak. Já jsem vůbec nemusel utíkat, nic takovýho. Já jsem normálně odešel jako každý spořádaný občan. Fakt, a víte proč? Že ty debilní policajti koukali do akvária na žraloka. Jsou volové. Jak si mám vyjebal, ne? Pak klobouk dolů, pane Kravěc. Ale prosím tě, helejte, nevíte, kdyby si měl snad nějaká práce? A co umíš? To dělá všechno. Můžeš dělat zahradníka, že jo, Dardane? To není problém. Fakt? No jestli máme zahradu, já ti ukážu, pojď. Zahradu máme krásnou, hele, půjdeme takhle za rof, jo, pojď. No to prdě, hele. To je frajer. Skáčka stříkal testosteron na všechny strany. Choval se jak idiot. Bylo mi jasný, že z tohohle náhodného setkání bude akorát pěkný malér. Prostě teď mám moc práce. Biznis to ale papírem, volby, kampaň. Říkej si, co chceš. Vyzvednout vlastní dítě z porodnice je snad povinnost, ne? Thank you.
To je Gabina a ten od bazénu, to je její přítel. Matě, kde jsi s tím chlastem? I vy jste tady? Ahoj. Ty koukáš? Nazdar, Kevine. Gabino, pojď se pojď na mýho kluka. Ty jde dobrý. Nazdar. Ty jde krásný. No? Podívej, ty jde dobrý, ne? Co děláš? Co asi? Balím do domu. Tak na to zapomeň asi. Co si myslíš? Myslíš, že jsem nějaký páprda, který už nestojí, jo? Že se mnou můžeš ukat jenom, když ty budeš štít, jo? To se nejlíš, kočičko. A za tohle si můžeš sama. Prosím tě, nech mě jít. Patříš mi. Máš moje dítě. A jenom já rozhoduju, kdy a kde budeš. A tvoje místo je u mě v kuchyni, jasný? Přesně tady se moje obavy naplnily. Káčkovi přeskočilo. Místo, aby dal šanci, rovno ji odstřihnul. Jeho ego utrpělo. Nebyl jsem na tom moc líp než Sandra. I já patřil do jeho kuchyně. Přijížděli další a další kontejnery z Malajzie. Peníze se dál vršily. Ale už to nebylo co předtím. Nemělo to ty grády. Tou dobou šňupal jak splašený vysavač. Byl náladový, nevyspytatelný, prostě magor. Co děláš? Ty jsi taková kráma, to se nemusí vážit, co blbneš ty. Vidíš si, ty vole, co dělá? Na tohle tě zabiju, Čunkyláku, vole! Zabiju! Kačko! Všemu si utek a teď půjdeš sedět za vraždu záchranníka. Jaký se reč, načí se schraně, co načí? Řekni mu to! Drž hovu! Co má říct? Kurva, co jste zač? Co jste zač? Nejes. V tomhle má prsty ten zasraný Klein. Zbav se jich. Možná by si měl něco vědět. Drž hubu. Rychlejc! Co teď Káčko udělá? Pošle do světa směnku za 60 milionů, že jo? Rychlejc! Přemýšlej! Není na tom celém něco divného. Oba jste divný. Furt ti to nedochází. Jseš součástí plánu. O kolena! Říká ti něco jméno Lánský? Prej si na Káčka donášel celý jeho kriminál. Já ti nevěřím. To není možný. Blafujas! Žádnej Klein. Lánský. Asi se ho nezbavíš. Součástí operace bylo zdiskreditovat Káčka do té míry, aby ho Seychely vyhostili. A k tomu nám mohl dopomoct jediný člověk, už jednou osvědčený. Bylo nám jasný, že odhalení dvou agentů způsobí jediný. Káčko si bude chtít schladit žáhu na premiérovi. Na tom, který ho dostal až sem. Na tom, který mu dal 60 milionů. A nikdy z nich nic neměl. Dobrý den, já vás poprosím. Budem začínat. Káčko to pojal ve velkém stylu a pozval si k tomu novináře z Čech. No, budete sedět tady. Tak, děkuji. Tak, slyšíme se? Můžeme? Tak, můžeme.
Dobrý den. Jmenuji se Radim Kravěc. No, podívejte se, já si dovedu představit, že pan premiér bude tvrdit, že mě nikdy v životě neviděl. Pak bude tvrdit, že to bylo jenom jednou, když jsem se mu vlámal do kanceláře a žadonil jsem, abych mohl přispět desítkama milionů na jeho předvolební kampaň, protože se mi opravdu moc líbí, jak dělá tu politiku. Taky si dovedu představit, že potom řekne, že si ty peníze pod velkým nátlakem jako vzal a že tu zvenku, tuhle tu zvenku na 60 milionů podepsal nějaký podržtaška, který na ministerstvu už dávno nepracuje. To si klidně dovedu představit. Pane premiére, novináři čekají. Jakkoliv jsou veškerá obvinění nesmyslná a zcela určitě se jedná o cílená spiknutí, uvědomuji si, že jsou tyto problémy neslučitelné s vykonáváním funkce premiéra České republiky. A proto na svou funkci rezignuji. Ty vole, Darda, nevíš, co se stalo? Položil jsem vládu, ty vole! Hnutí Potopa uspořádalo víkendový... Dej mi whisky! ...ze sousedních států, aby tak propojili... Víš, co to znamená? Že přijdou noví lidi, kteří si zase koupíme, ne? A hlavně, dotáhnem to podělaný Čepro. Jednu vládu svrhnou, druhou si právě budoval. Vypadalo to, že do dvou měsíců skutečně bude špacírovat po Václaváku. Excuse me, sir. Have you read the latest government report? No. Jenomže Káčko to přestřelil. Paper industry reports fall into the red. Toilet paper? Sejšely jsou země velikosti lepší obyváku a stejně tak miniaturním průmyslem. No a tak se stalo, že ten Káčkův hajzl papír, co jsem každý týden lifroval z Malajzie, přivedl státní papírny na buben. Vy se posral. Je tady normálně obvinujou z úpadku národního hospodářství. To svobodný trh, kurva, co pak já můžu za to, že nedokážu vyrobit hajzl papír, se kterým se dá učit prdel? To je pochopí. There is no problem with the economy. Everything is under control. We have a very good program in place. I am Radim Kravěc. Check positive. I would ask you to tell your readers that there is no problem. Everything is under control. This is my car. Káčko se k celý aféře stavil po svým. Na veřejnosti se tvářil jak Milius, jako oběť nesmyslného spiknutí. A mezi náma jako hovado. Já už mám ty svý dovči plný zuby. Je to z jednoho konce ostrova na druhý maximálně 10 minut. Kecá. Kecá. Káčko nejezdí po 200, tak ve skutečnosti to jsou 4 minuty. 4 minuty. Sandřičko, a jak to vlastně zvládáte, co? No a dobrý, zvykám se, no. Vstávám 3x za noc, tak asi tak. No. Ale Kevinek je rozkošnej. Celý tatínek. No teď nějaký chlad, dochází nám chlad. Hm? Jo, ale já tady ten D'Artagnan, nebo jak se jmenuje? Ne. A co on vlastně pro vás jako dělá? Kromě toho teda, že je objednává chlad. Já tě zbojím. D'Artagnan je komorník. Dobrý, ne? Nechybělo málo a dal jsem mu ráno. Akorát, že jsem začal mít trochu jiný starosti. Co vám tady chybí? Budete se vůbec vracet? To nevím, to záleží na Radimovi. V Čechách žádný komplikace nejsou, to je všechno v pořádku. Když jsem svrhnul vládu, jo? Počkej, ty mi chceš říct, že jako ty, jo? No jasně. Ty, jo. No, ty, jo. Ale čeho s tím chlastem, kurva? Kopat hrob na ostrově plným turistů, to může vymyslet jenom Magor. Co to je? No, taková pojistka, kdyby se ti náhodou nechtělo spolupracovat. Záblesky tvý slavný kariéry u policie. Mám takový dojem, že zrovna v té době si Káčko bílil stěny v lochu. Co by na to řekl? Poslouchám. Zítra ráno vyjde v místních novinách docela zajímavý článek o korupci v sejšelské státní správě. I'm sorry, I don't have time today. Sorry, please. Can you stop, sir? Just a minute, please.
Perhaps I can give you a statement tomorrow. I can't do anything. Ale vysvětli mi, jak se to mohlo tak rychle provalit. Doma jsme žnímali stát rok a půl, než se na to přišlo. A tady za půl roku a to je celý systém podmazaný. Kurva. Pak přijde řada na tebe. Je mi jasný, že má Káčko doma neregistrovaný zbraně. Stačí, když mi do plánku zakreslíš, kde je schováma. To všechno? To je prvé začátek. Až Káčko na další dobu vypadne z baráku, dáš mi echo. Tady problém, bráho. Jaký problém? Jaký policajti? Našli zbraně. Jediná možnost je Jižní Afrika, víš? Jakém odpoledne ty se ženou pás. Loď bude čekat v přístavišti na jižním cípu ostrova. We found the guns, yeah, outside in your house. I don't know. Really... How come you don't know? I'm not going to this place. I don't know from where it's coming. Where's your husband? We need to find him. I don't know where is he. Naš mu tajná služba zařizuje útěk. Protože by ho sešeli nikdy nevydali. V Jaru je to jiný. Tamní policii ještě nestihlo zkorumpovat, takže vyleze z lodi a skončí rovnou v kriminálu. Co bude se mnou? Ty si užívej života. Gangstři umírají předčasně. Bylo to. Sejšelský průmysl si mohl odehnout. Bylo by naivní si myslet, že tím to všechno končí. Nikdo neznal Káčka líp než já. Věděl jsem, že bude hrát do posledního dechu. Vydání mezinárodního zločince je běh na dlouhou trať. Může trvat i měsíce. V případě Káčka to zabralo půl roku. Když byly všechny formality připraveny, zbývalo si pro něj dojet. Igor Tichý, český konzulát. Mohu vidět váš služební průkaz? Jaká byla cesta, pane? Co mají být ty komplikace? Špatné zprávy, pane Lánský. Prokuratura JAR Kravice do Čech nevydala. To myslíte vážně? Podle posledních informací dostane azyl. Bude mu udělen statut politického uprchlíka. Cyril Balbek, alias Stříček Cyril. V současnosti oficiální šéf Johannesburského podsvětí. John Greengrass, rodinný Kypřan, matka Češka. Všechno špatný, co si umíte představit, to je on. Alkoholik, násilník, feťák a hlavně dobrý známý strýčka Cyrila. Občas pro něj dělá nějakou práci. Za tu poslední dostal 2 roky v nápravném zařízení Boxburg. No dobře, a co jako s tím? V Boxburgu sedí kravěc. No a o zbytek se postarali dobře placení právníci. Tohle jsem potřeboval. Napřed ti saženeme
bodyguardy. V Africe funguje všechno jinak než v Evropě. Doma money si musí krejt a sol, jinak skončíš kudlo v zadech. Jo, mně nejde. Nejde spíš o rodinu. Hele, chci, aby tady byli co nejdřív, jasný. Jasný. Zařídíme. Jo, cítím, že Afrika je moje krevní skupina. Na pár dní přijdou prachy, pak to tady roztočíme ve velkém stylu. Kam teď? Já kam teď? Jsem půl roku v kriminále, chci mrdat. Jej do bordelu. Jeď, kurva! Jasně. Jasně, šefe. Time's over. I'm squeezing. Okay. What's her name, pussycat? Marisa. Marisa. Rok práce v hajzlu. Všechno v troskách. Naštěstí jsem věděl, že Káčko nemá v Africe ani vindru. A že dříve nebo později se objeví někdo, kdo bude chtít dostat jeho prachy přes moře. Wait a moment. Myslel jsi, že už se mě zbavíš, co? Chci vědět všechno, co Káčko chystá. Jak já to mám vědět? Neviděl jsem ho už. Neskoušej to na mě, nebo se můžeme bavit rovnou jinak. Káčko si obmotal celou Afriku kolem prstu. Mají ho tam za velkýho bose a miliardáře. Jak je to možný? Typický Káčko. Čím více roztroubíš, že je miliardář, tím více jasný, že nemá ani floka. No ty jsi tady proč? Zlatý časy, co? No, to byl pro mě něco jako brácha. Strašlivá tragédie. Co jsou to za lidi tyhle politici? Kam to všechno spěje? Milota, Káčko. Jo, když už mluvíme o Káčkovi, život tam dole je dost drahý, víš? Takže chce si prachy zpátky. Kaci. Taky mám mu poslat jeden luxusní auto. Ty mě chceš fakt nasrat. Tak stejným způsobem jako drogy se dají pašovat i peníze. Bude to 3 miliony eur. Káčko chce investovat. Do armády. Cyril Bobík, biggest man in Joburg. I heard a lot of you, man. Life is like a bad joke. Yeah, life is a bad joke. Let me tell you what. A customer is furious with the hitman. You were supposed to kill one man, not slaughter the entire bus. Hitman, answer. I don't like witnesses. Witnesses. Coast of Africa is not safe. Merchant ships constantly attacked by Somali pirates. We can be grateful to God. That's to say, we can make millions on that. Thanks to my old contacts, I'm able to put together a professional army of the best African soldiers. Now, compared to their potential losses, hiring them would be an insignificant cost for the merchant vessels. Okay, how much? Roughly 3 million euro.
1.5 each, splitting the profit 50-50. You should ask for 3 million. For me, was no problem. To myslíš vážně? Tak to říkal. Dobře, dobře. Uděláš všechno přesně tak, jak ti řek. Do puntíku. Zadej se, jdeme. Udělal jsem, co se po mně chtělo. Pak mě čekal Joburg. Pekelní město. Palermo Hadr. Když jste chtěli bydlet bezpečně, museli jste projet 10 bránama, něco jako Alcatraz. Ale Káčkovi se to z pochopitelného důvodu líbilo. Bylo to jenom pro vyvolený. Víc topkás tady neseženeš. Na jednom place celebrity, businessmeny, gangsters. Welcome, Jane Bloomfield. Hey, Jane Bloomfield. Nice to meet you. It's a nice place. So do come through. This is a typical South African house. There are 7 very large, good-sized, double bedrooms. Ta uschlá hydra byla celou dobu nervózní jak prase. Parties, entertaining. Bála se, že se zeptám, komu barák patřil. Who lived here before? Sort of. Russian mafia member. Yeah, that's great. I like it. You like it? Wow. Fantastic. Oh, that's wonderful. Well, I'll get the paperwork. It's just. Mám dojem, že si z toho bába štěstím učurla. Zapomeň, že jsi moje žena. No tak se seber a přijeď, já to myslím vážně. Říkáš, že ty mě nic netrintíš, že chceš, abych přijela? Máš mýho syna! Jo, ty jsi vzpomněl, že máš syna. A víš o tom, že mě nedávno narozeniny. No, haló. Gardane, co s ním mám dělat, aby přijela? Musíš ní promluvit. Já? No. To je snad tvoje žena. A to je jedno! Prostě pro ní dojedeš. To ne. To ne, já nikam nejedu. Jako já jsem v letadle více než na zemi. Prostě pro nich dojedeš a tečka! Ještě ty mě budeš srát. Celý fígl se Sandrou byl v tom, že Káčko potřeboval rozjet biznis. A jako správný mafián ho nemohl napsat na sebe. This is my son. I když jim to dvakrát neklapalo, pořád to pro něj byl jediný blízký člověk, který mu věřil. Nakonec se dohodli tak, že bude moct bydlet v jiném městě. Pojďte, uděláme si fotku před barákem. Tady stoupnou tam všichni. Je to, aby tam byl barák, jo? Pojďte všichni. Sandro, ať neřve sakra na rodinný fotce. Pojď sem. Pojď sem, tak? Tak, neřvi furt. Dělej něco, ať nebřečí se, fotíme, jak to vydrží chvíli. A proč takový halo kolem jedny pitomy zastavárny? Nakoupit, prodat, něco trhnout. Fór byl v tom, že v Africe zakopáváte o diamanty a zlato na každém rohu. Tak proč k tomu být zády? Jakmile se v krámě objevilo horký zboží, nice. Bylo předem odsouzeno skončit v Káčkově kapse. A jeho to přitom nestálo ani pětník. I don't have enough money in the store today. Can you come back next week and I'll have some money for you? Stačilo získat trochu času k vytvoření falsifikátu. Good to see you. You got something for me? Když se pak za týden Kafka vrátila, diamanty byly jednoduchým fíglem vyměněny. Is that your car outside?
No? Okay. Well, I have some bad news. I have to say I'm sorry. I'm no longer interested. Samozřejmě pak zjistil, že byl okradený, ale nemohl s tím dělat vůbec nic. It's a fake. Reklamace se u Káčka nevedou. Všechny tyhle drobné podvody byly spíš pro srandu. Vzpomínka na starý časy v Ostravě. Pravý důvod byly fízlové. Je to s nima po každý stejný. Hello everybody. Napřed přijdou, jakože vám jdou udělat šťáru, a pak když zjistí, že kapírujete, začnou vám tahat zadržený kontraband ve velkým. Káčku jim dával víc než konkurence. A tak mu tam za chvíli chodila půlka policejního sboru celého Joburgu. Půdu měl připravenou, ale nemohl rozjet biznis s armádou proti somalským piratům bez peněz. Udělali jsme to stejně jak předtím. Využili našeho německého kámoše a peníze poslali v luxusním autě. Maldo potom skočil jako klíště. Německu je biznis o kopru a Afrika by ho mohla postavit na nohy. Ale Dardan, říkám ti, jestli tohle vyjde, tak to chci rozjet ve velkém. Co rozjet? Pašovat peníze. A hovno peníze. Heroin. Jenomže tentokrát byla zásilka pod kontrolou. Nad Afrikou se stahovaly mračna. Jsou toho 3 miliony euro. No výborně, to je dobrá zpráva. Ale doufám, že je jasný, že z toho může být pěkný malér. Sorry, sir. Custom declarations do not match up. We have to compare them. What is it, what? Everything is perfect. It'll take some time. Ale mě je uprdele, co to způsobí. Jestli svět přijde o jednoho nebo o dva grázly. Káčko se dokázal vytočit i kvůli úplný kravině. A teď mu zmizely 3 miliony euro. A kdo jiný je mohl stopit, než člověk, který do toho auta ukládal? Káčko ho vylákal do Afriky pod příslibem skvělého biznisu. In Darden. Dejte mu robík, ale nebudu poslouchat. Dardane, pojď. Nezapomeň, že jsme v Africe. Mohli to být celníci. Hovno celníci. Mluvil jsem s Cyrilem. A Cyril? Ten hajzl to vytáhne ze svýho účtu. You stole me 3 millions. So I want 6 back. Just move your head, you understand? Slyšíš mě? Hm? Ty vožralej kretene, ty jsi udusil, kurva! Do prdele!
Něco mi tady nesedí. Waldo byl pitomec, který by takovýhle mučení nikdy nevydržel. Tak jak to bylo, brácho? Svůj názor jsem ti řekl. Ale jestli má být takhle... Tak do toho! Zmáčni to! Na co čekáš? Dělej! Pičko! Pičko! Dobrý, nech to. Promiň, brácho. Mrz tu pičku, materinu. Ujisti se, jestli je fakt mrtvej. Než ho zahrabe. Okay, he's dead. What now? Likvidaci toho skopčáka šlo všechno do kopru, protože po něm začal pátrat Interpol. Go. Káčko už nevěřil vůbec nikomu ani čemu. A navíc, Cyril začal tlačit na pilu. So, I heard you're having some troubles. Just a small problem. In money flow from Europe. Clogged pipes. You will get them unclogged. I can't wait much longer. 2 months. Very glad to hear that. I invested a lot of money in this business, and I don't want to see it scratched off. Am I making myself clear? Jo, jasně, že by každý normální člověk řekl, hele, Cyrile, co jsme si, to jsme si, situace se změnila, je mi líto, tak snad jindy. Každý, kromě Káčka. Piču, mě fakt sere. Si myslíš, že nevím, která bije. Že do toho nedal ani Vindru. Je to celým zaplatím ze svýho, nebo čo? To tady vyřešíme, vrátíme se zpátky na Seychely. S tou jeho armádou měl trochu jiný plány. Co jsi? Yes? Ten chlapek, co stojí vedle vás. Se jmenuje Samuel Bogwana. A je to bývalý velitel revolučních vojsk v Kongu. Ve válce se narodil a klidně v ní umře. Uděláme to pěkně po Africku. Státní převrat. Tady se nebavíme o nějaký pitomý americký gerile, ale o armádě 500 mužů. Dostanu vás zpátky na výsluní, co je na to? Vy jste se asi zblaznil? Jsi za to jediný diplomatický pas. Všechny důležitý obchody dojednával Káčko v jedny a ty samy restauraci uprostřed Bedford View. Před schůzkou s Cyrilem ji nechal vybavit neprůstřelnýma sklama. Nevěřil. This. Where the hell is he? 5 minutes. Nobody makes Uncle Cyril wait. You old bastard. You kept me waiting like a whore in a harbor. Or he might be my wife. You got it for me. Mm-hmm.
$500,000 in euro. Wait, $500,000? Where's the other million? Business complications. You can't be serious. I put in all my money, and you think you can dupe me? I give you $500,000 now in cash. If you don't want it, I'm not forcing you. Cash counter. Happy birthday, sir. Slupky od banánu. Tak to se ty povedla. No, není to pravda. Když někdo uklouzná slupce od banánu a zlomí si nohu, tak policajti občancují můj barák, soudci mají pohotovost a novináři z toho udělají kauzu roku. Když dítě ukradne v obchodě žvejkačku, kdo za to může? Káčko. Když feťák ukradne autorádio, zase ho poslal Káčko. Když si myslí, že se nechám mazat hlavu hovnama. Kdyby to tady teď celý třeba vyletělo do vzduchu, tak kdo za to může? Zase já. Tak jdeme. Co koukáte? Říká se, odchod, že když chce člověk něčeho dosáhnout, musí být tak trochu fanatik. Fanatismus přinesl ovoce. Káčko převzal žezlo bose jihoafrického podsvětí. Káčko dokonce skončil ve vazbě. Akorát se tam dlouho nevohřál, protože si pořád platil silný právnický aparát. Policajti pro něj nebyli žádná hrozba. Byli spíš něco jako otravný chmyz, co mu lehce komplikuje život. I know about all your crimes, and trust me. Fízli sice zmáknul, ale s čím neudělal nic, byla veřejnost. Lidi v jeho sousedství začali mít strach. A co víc, poštval proti sobě realitky. Ceny nemovitosti v Bedfordview, kterýmu se už neřeklo jinak než Deadfordview, šly dolů jak mouchy před deštěm. Konzul Tichý, Gangster Circle. Představování máme za sebou, teď k věci. Uva týdny tady teďka nebudu. Kdyby se schylovalo k něčemu zásadnímu, chci, aby to Tichý věděl jako první. Je to tak, že Kravěc tančí na tenkém ledě. Ještě jeden takový incident, status uprchlíka mu bude odebrán. No a to je to, co my chceme. Chci být o krok před ním. Chci vědět, co ten magor bude mít k snídaní, je to jasný. Chcete vědět dopředu, co chystá magor? Tak vám to řeknu. Právě kupuje helikopter. Neopravdový model. Tam nachystá C4 a bude to posílat svým nepřátelům přímo do obyvaku. Jak jsem řekl, chci být o krok před ním. Situace s prachama začala být neúnosná. Káčko byl odříznutý od zdroje. Jardane, nevíš o někom, kdo by nám tu vařil? A co Krtek? Zavolím. Krtek, alias Milan Genzer, tou dobu se skrýval v nějakém hotelu na Kypru. Kitchen! No? Krtka, no jasně, víš, že jo. No, tak jo. Nebylo těžké ho přemluvit. Jak v tom jednou lítáte, po chvíli vás začnou svrbět prsty. Takže, tamhle budu potřebovat dvě velké várnice, na tom stole prostor, na různý baňky a jiný serpetičky. Se mi dáte fosfor, jod a louh. A víc si stejně nezapamatujete. Takže já napíšu seznam a vy to dodáte. Všecko půjde do Austrálie, to už jsem zařídil. Dáme potom hlad. Po odečtení všech nákladů na tom vydělám 44 milionů měsíčně čistá ruka. Ty vole. Ve dne v noci jela varna na plné obrátky. Matroš byl extra třída. Skutečně. Dobrý, ne? Zbývalo vymyslet,
jak ho dostat přes moře. S řešením přišel Greengrass. This is our stuff. And this is our guy. You know who this is? Bambi. You know what means Bambi? Afritzky courier. He's the best guy. He takes tons of our stuff. Yeah? Take all the stuff and he sell it. He got ways you don't even know. You don't even know about how this guy. Okay? He's the best. He's the best. Vypadalo to na kšeft století. Bohužel, jediným slabým článkem byl ten fešák Bambi. Zásilka do Austrálie nikdy nedoletěla. A po chlápkovi se slehla zem již z 25 kg na pervitín. Kde je mých 44 milionů? Kde je můj matroš? Chyt mu hlavu. Volej ho vodou. Volej ho vodou! Mají tu Pakistánci. No vidíš. Otec jsem poznal hodně gangstrů, ale nikoho jako Káčko. První věc, kterou mě Káčko tady v Africe pověřil, byla vykopat pár hrobů. Vybral jsem tohle místo, bylo ideální. Poušti. Máš se. Proč jsi chtěl sejít? Myslím, že jde do tuchýho Sandra. Káčko porušuje všechny své zásady. Rozděl obchod se drogama. Proč? Že je na suchu. A má řízeň. Pořád si myslí, že se může vrátit zpátky. Káčko. Hm? Slovy, jestli můžeš, utíkej odtud. To má být vtip? A jak asi? Tady máš zpátečnou letenku. Ta mapa pošle Káčka ke dnu. Stopení 25 kilo pervitinu pakistánským gengem byla pro Káčka poslední kapka v jeho fanatický eskapádě. Přišel o poslední možnost dostat se zase nahoru. Už neměl kam uhnout, byl na suchu. Jen co se zavřeli hroby, sezbíral pár kriminálníků, šňupnul si 2 gramy kokainu a jako tornádo vlítnul přímo do pakistánské čtvrti. Where is my stuff? Give me a minute, I'll arrange it for you. No! Give me my stuff! No! Ek minute, bhaiya. Kairo, ek minute, banchot. Alo, babu. O, saman leke rakho ase. I don't understand you! Le, samajh mein. Kairo! Samajh mein aa raha isko. Kya bolo isko? Arre, bhaiya, idhar aao, bhai. Haan, idhar aao, bhaiya. Aao. Give me my stuff! Výpovědi té noci se různí. Podle všeho si Káčko myslel, že je něco jako Ježíš. Jen tak, v plážové košili a žabkách, se procházel mezi lítajícíma kluky. Co čumíš, jeden? Hajzl! Jedem, co je?
Píšu s doktorem tady za půl hodiny, jo? Ty vole, to byla jízda, vi? To byl fofr! A... Mě zasraní pakoši, či uměli jak v ráli. Ukaž, já ti to vyvědím. Ukaž, nic to není, neboj. Tam dáme to. A... To byl fofr! Co? Co je? Vyber ma, Filim. Co vám berem? Jasně. Co? Co je? Dandali, nic to není. No tak, nech to. Počkej, počkej, počkej. Stávej. Stávej, Dandali. Stávej, kurva! Dandali, ty vole, stávej, neblbni! So, what do you gotta tell me now? So what? You have my fingerprints in the sand? Hey, Jim. Státní zástupce obžalovanému. Mám pro vás dvě zprávy, jednu dobrou, jednu špatnou, kterou chcete slyšet první. Špatnou. Na těle oběti byly nalezeny stopy vaší krve. A ta dobrá? Máte vynikající cholesterol. Vaše žena se vrací domů. Nemůžu zaručit, že tam bude v bezpečí.
This hearing may proceed. Order! I guess the opinion of me has another grab. Order in the court! Za přísných bezpečnostních opatření proběhlo ve čtvrtek soudní líčení s bývalým premiérem Kleinem a na svobodě vyšetřovaným Josefem Sivákem. Oba jsou podezřelí z vedení organizované skupiny zločinců, korupce a objednávky několika vražd, mimo jiné Bratislava Miloty a Libora Kravěce. Ani přítomnost korunního svědka policisty Lánského, který měl být společně se svou přítelkyní dalšími z jejich obětí, zatím nepřinesla v případu žádný markantnější. Can I make last call? Haló? Jak se vede, brácho? Ahoj, Afričané. Co já? Co ty? Jak tam válčíš? Ale jsi tam? Jsem. Možná blíž, než si myslíš. To si děláš prdel? Nedělám. Přišel jsem si pro těch 30 mega, co mi dlužíš. To mě chceš strašit z toho negerského kriminálu. Ty jsi skončil kamarádem. A kdo říká, že jsem v jaru? Podívej se z okna, máš tam malý překvapení. Díváš se pořádně. Víš co? Jdi do pekla, klaune. Až po tobě, brácho. Pořád si tu nemůže zvyknout. Ten program na ochranu svědků. Nebude potřeba. Have you been a direct witness to any of the crimes committed by Mr. Kravets? No, absolutely not. I don't believe that he has committed any crime against the South African government, against his fellow friends or his comrades. I believe that he's a dedicated South African citizen, abiding by the law, and a great father, a very dedicated husband. I am looking forward to the day when I'll be able to share my story with African citizens. So they can better understand the circumstances around Radim Kravets. This is what could clear my name. Thank you very much. Thank you.
Thank you.